Jedem. Chcete vidět škání? Šuky, já si šukám kolo, a jako debil, hovado, šulin, čurák, fakt to si dělám, takhle dělám. Já se chovám uchylák, nechovám se jak člověk, ale jsou dospělej, mám řidičák, ale jezdíme se na kole, řidičák už můžem, jen doma hodně let, tak nemůže. Když jsi můj kamarád, tak si dej hovno do huby. A já jsem jí hledal. No vím to. Já mám kameru. Ne, Seba. Ne, já mám kameru. Tam jsou na náměstí kamery. Jo, to aj Seba. Ne, čau.